První list Korinským, 15. kapitola od 29. verše. A poštol Pavel píše, co potom budou dělat ti, kteří se dávají křtít za mrtvé? Jestliže mrtví vůbec nevstávají, proč se za ně dávají křtít? A proč i my se v každou hodinu vydáváme do nebezpečí? Denně umírám, jakože vy, bratři, jste, moji chlouba, jste moje chlouba, kterou mám v Kristu Ježíši našem pánu. Jestliže po řečeno jsem v Efezu bojoval s šelmami, co mi to prospěje? Jestliže mrtví nevstávají, jezme, píme, neboť zítra zemřeme. Neklamte se, špatné řeči ničí dobré mravy. Vystřízlivějte, jak se sluší a nehřešte. Vždyť někteří z vás nemají ani ponětí o Bohu. Říkám to k vašemu zahambení. A tak, pane Bože, odčenáš, my ti děkujeme i za ty dnešní verše, děkujeme ti za tvé slovo a Bože, prosíme tě o to, aby si nám dal moudrost k jeho porozumění. Prosím tě za to, aby si mě vedl duchem svatým, teď když se já hříšník budu snažit vykládat tvé slovo a prosím tě o to, aby to bylo k tvé slávě a k růstu tvé církve a k pozbuzení každého jednoho z nás. Amen. Můžete se posadit. My jsme tady v té klíčové kapitole, v celém písmu, která se týká Vzkříšení. A jedna důležitá věc je, že účelem biblického učení je transformace našich srdcí. My to tady opakujeme znovu a znovu, protože je to opravdu velice důležitá pravda. A to, proč nám Bůh dal své slovo, je proto, aby změnil naše srdce. A můžete si najít Jakuba, 1. kapitolu 22. verš, Jakub píše. Buďte však těmi, těmi kdo slovo činí. Nebuďte pouze posluchači, kteří klamy samou sebe. že On nám tam dává ten příklad toho, že když přijdeme k zrcadlu toho Božího slova, Boží slovo nám ukáže, kde je problém v našich životech, tak nemáme s tou stejnou špínou odejít a pokračovat v životě, tak jak jsme přišli k tomu zrcadlu, ale máme žít, máme konat na základě Božího slova. Boží slovo musí proměnit náš život. A tak každá pravda v písmu je dána, aby přinesla praktickou odezvu. A každé kázání božího slova je dáno k tomu, aby přineslo praktickou odezvu ve vašem životě. A kazatelé se nad tím slovem zamýšlí celý týden a já doufám, že každý jeden z nich je proměněn skrze to slovo, ale potom v ten nedělní den předkládají to boží slovo ostatním ovečkám, také k tomu, aby Bůh proměnil i je. A tak, jak je to s doktrínou zkříšení? Přemýšleli jste v těch uplynulých týdnech a měsících, o vzkříšení? Přemýšleli jste o tom, jaký to bude mít praktický důsledek na váš život tady a teď? A v té pasáži, které máme před sebou, tak máme tři přítomné důsledky budoucího vzkříšení. Když se podíváte na ty verše, které tam máme, a poštol Pavel potom, co dává jeden argument za druhým, který se týká toho, že ano, skutečně budeme všichni, ať už věřící nebo nevěřící, znovu zrození nebo neznovu zrození, všichni budeme vzkříšeni k věčnému životu, a poštol Pavel v těle těch několika verších nám nyní ukazuje, že tady jsou přítomné důsledky toho budoucího vzkříšení. Když budete vzkříšeni, když budete tělesně vzkříšeni, když budete s Kristem jednoho dne v nebesích, tady je, jak na tom základě, máte žít vaše životy dnes, zítra, tento týden, příští týden, příští měsíc. To znamená, to, je to co máme v těch verších před námi. Ten první přítomný důsledek budoucího vzkříšení, pokud si píšete poznámky, je, abychom zvěstovali Krista. A jestli si poznámky nepíšete, tak dneska je dobrý čas a prostor k tomu, abyste začali si je psát, abyste se mohli v týdnu vrátit k tomu, o čem bylo to boží slovo, abyste o tom mohli rozjímat, abyste o tom mohli mluvit se svými dětmi, tak jak jedete domů, tak jak budete vstávat, tak jak budete uléhat, aby vám to připomnělo ty věci, o kterých dnes budeme mluvit. Nicméně první přítomný důsledek toho budoucího vzkříšení, na který se všichni těšíme, my, co jsme znovu zrozeni, je zvěstujte Krista. A pokud jste četli ten 29. verš, tak to tam možná nevidíte a já vám ukážu, kde to tam najdeme. 29. verš my čteme a pošel Pavel říká, co potom budou dělat ti, kteří se dávají křtít za mrtvé. Už jste se někdy nechali pokřtít za mrtvého? Jestliže mrtví vůbec nevstávají, proč se za ně dávají křtít? Co tady má Pavel na mysli. Je, je, je aplikace toho dnešního 29. verše, že máme se nechat jít všichni nechat pokřít za někoho mrtvého. Co tady má Pavel na mysli? Jeden teolog poznamenal, že ten, na tenhle ten verš je mezi 40 a 4 různými výklady. Nemusíte se bát, já vás nebudu zatěžovat 40 nebo 4. Já vám jednoduše řeknu, co si myslím, že to znamená a vy to zvažte. Je na to mnoho výkladů, tady je co dává smysl mě. Já si myslím, že tady je další Pavlův argument pro realitu vzkříšení. Pavel dal historické argumenty, přivedl očité svědky, dal teologické argumenty pro realitu vzkříšení a nyní dává další argument pro realitu vzkříšení, který není biblický. Pavel se kouká kolem sebe, Pavel vidí možná i mnohé křesťany, kteří mají tuhle tu praktiku, že se nechávají pochřtít za mrtvé. A Pavel jim říká, že i v této vaší nebiblické praktice já vidím, že vy rozumíte tomu, že lidé budou vzkříšeni. Protože kdybyste opravdu skutečně věřili, že vzkříšeni nebudou, proč byste se za ně nechávali vkřtít? Kdybyste věřili, že lidé nebudou vzkříšeni, že nebudou na věčnost s pánem, proč byste šli a dělali něco jako nebiblickou záduš, zádušní mši? Proč byste dělali něco pro to, abyste je získali z nejrůznějších míst? A tak Pavel používá to, co se odehrává v Korintu mezi křesťany, co je nebiblické, ale ukazuje jim i na tom nebiblickém to jejich smýšlení. Proč byste se nechávali chtít za mrtvé, kdybyste skutečně nevěřili, že mrtví budou zkříšeni? A tak to, co zde je napsáno, není příkaz pro nás, ale je to jednoduše pouze popis milné věci, kterou korenčtí dělali. Nikde jinde o tom písmu nečteme. To jediné, o čem v písmu čteme, je, že po smrti přijde soud a že jsou pouze dvě místa, kde lidé skončí. Ta hereze toho, o čem se zde mluví, byla odmítnutá už někde ve třetím století. Mormoni dnes, ta sekta mormonů, věří v to, že je dobré se nechat křtít za mrtvé a nechávají se křtít za mrtvé právě proto, aby jim pomohli v tom posmrtném životě. Ale to, co my zde máme před sebou v tom 29. verši, není biblický princip něčeho, co máme dělat. Nicméně je to další Pavlův argument. A tak korinští hluboko v jejich srdci věděli, že smrtí to nekončí. A každý jeden z vás víte, že smrtí to nekončí také. Každý jeden z vás víte, že po smrti něco přijde. Každý jeden z vás se těšíte nebo, nebo, očekáváte, nebo možná máte strach z toho, co po té smrti přijde. A ten důvod, proč všichni, každý jeden člověk na téhle zemi ví, že smrtí to nekončí, je, protože Bůh vložil do srdce každého jednoho člověka touhu po věčnosti. To je to, co máme v tom dalším verši. V Kazatelovi 3. kapitole 11. verši my čteme, také věčnost Bůh dal do jejich srdce. Ten důvod, proč lidé nechtějí, aby to smrtí skončilo, ten důvod, proč lidé hledají, co bude po smrti, ten důvod, proč lidé se bojí smrti, a v mnoha případech je, protože ví, že to smrtí nekončí. Bůh dal touhu pověčnosti do jejich srdce. A tak korinčtí měli tuhle touhu, věděli, že to smrtí nekončí, i když to světské učení přicházelo a říkalo a, a, po smrti to není, nebude fyzické vzkříšení, to jediné, na čem záleží, je duch, tělo bude hnít, tak jak bratr nám tady názorně ukázal na tom tři dny starém a, masu, a už, se, už, se, ten duch nespojí, nespojí s tím tělem. Nicméně Bůh dal věčnost do srdce každého člověka, tu touhu po věčnosti a Bůh každého jednoho člověka vzkřísí. Znovu zrozené ty, kteří se spolehli se svojí záchranou, pouze jedině v Pánu Ježíši Kristu, ty budou vzkříšení k věčnému životu. A ti, kteří se spoléhali na svou vlastní spravedlnost, na svou vlastní rozumnost, na svou vlastní moudrost, budou zkříšeni a to jejich tělo bude také zkříšeno k tomu, aby byli navěky spravedlivě souzeni a trestáni v místě, které boží slovo popisuje jako to jezero ohně. A tak oni toužili po záchraně svých blízkých. Toužíte po záchraně svých blízkých? Korinčtí toužili po záchraně svých blízkých, ale měli naprosto nebiblický přístup a nechávali se za ně křtít, po té jejich smrti se za ně nechávali křtít, protože doufali, že to jim nějakým způsobem pomůže v tom jejich posmrtném životě. A tak přátelé, dávejte dobrý pozor, tady je situace korinských. Situace korinských je, že říkají, že není vzkříšení z mrtvých, ale nebiblicky se nechávají křtít za mrtvé. Oni, oni říkají, že není fyzické vzkříšení z mrtvých, ale žijí tak, jako kdyby bylo. Jaká je naše situace? Věříte ve fyzické vzkříšení? Já věřím, bratři a sestry, že ano. My věříme a říkáme, že je vzkříšení z mrtvých, ale možná mnohdy žijeme, jako by ve skutečnosti nebylo. Rozumíte tomu? Koneští říkali, že není, ale žili, jako by bylo. A to jejich nebiblické řešení bylo křes za mrtvé. My hlásáme Krista ukřižovaného, Krista vzkříšeného. My hlásáme, že i my budeme vzkříšení z mrtvých. Ale podívejte se na své životy kde jsou ty přítomné důsledky toho vašeho budoucího skříšení. A ten první budoucí důsledek, který já myslím, že můžeme vytáhnout z toho 29. verše, je zvěstujte Krista, protože po smrti je už úplně jedno, co, co za ty lidi budete dělat. Jednokolik kolik zádušních bude, jedno kolikrát se za ně necháte pokřtít, jednokolik kolik peněz zaplatíte za to, aby jejich duše byla vy, vykoupena z nějakého pomyslného očistce. Všechny tyhle věci jsou jedno. Pokud věříte v tělesné vzkříšení, zvěstujte Krista. To je daleko lepší, než se nechávat křtít za mrtvé. Má to daleko lepší účinek, má to daleko lepší efekt a je to to jediné, co může přinést naději těm lidem, kteří jsou kolem vás. A tak pokud je vzkříšení z mrtvých, proč naši přátelé neslyší o Kristu více. My hlásáme zkříšení z mrtvých, ale kde jsou ty přítomné důsledky toho budoucího vzkříšení? Pokud lidé znovu zrození, jedné znovu zrození, boží přátelé i nepřátelé, usmíření i ti, kteří jsou božími nepřáteli, budou vzkříšení pro věčnost v nebi nebo v pekle, proč zůstáváme němí v přítomnosti našich nejbližších i těch vzdálených? Pokud to smrtí nekončí a lidé kolem nás jsou na cestě do ale pokud po smrti bude vzkříšení a střetnout se se svatým, spravedlivým Bohem, proč neusilujeme více o jejich záchranu? Korenští říkali, že není spasení, že není vzkříšení z mrtvých raději a nechávali se křtít za mrtvé. My říkáme v té naší situaci, že každý jeden člověk bude vzkříšený a kde jsou ty přítomné důsledky toho budoucího vzkříšení? Není daleko lepší zvestovat Krista, než se za někoho nechat křtít po jejich smrti? Není daleko lepší těm lidem, kteří dýchají, kteří ještě toho dnešního dne prožívají Boží milost, že mohou slyšet, že mohou rozumět, že mohou vnímat, že mohou mít někoho, kdo přijde a bude s nimi zvěstovat Krista. Není to daleko lepší plán a není to daleko větší naděje pro jejich záchranu, než se za ně nechávat nebiblicky křtít po jejich smrti. A to odpověď je samozřejmě hlasité ano. A tak křes za mrtvé nikomu nepomůže. Modlitby za mrtvé nikomu nepomohou. Já mám jednoho vzácného kamaráda, který prožil ve své nejbližší rodině ztrátu. My jsme se nedávno bavili a on říká, víš, já se často modlím za toho člena mé rodiny, a který už je po smrti. A já mu říkám, kamaráde, já tomu rozumím, ale musíš si uvědomit, že tvoje modlitby již nic nezmění na smrti toho blízkého člověka. Po smrti přijde soud. Jestli se za ně modlíš. Buď Pánu Bohu vděčný za to, že ti toho člověka dal. Buď Pánu Bohu vděčný za to, jak se o tebe starali. Buď Pánu Bohu vděčný za všechno, co jsi prožil. Ale tvoje modlitby za budoucnost a osud ostatních musí být upřeny na ty, kteří jsou ještě kolem tebe. Tvoje sestra, tvoje, tvoje babička, tvoji spolužáci, tvoje, ty lidé, kteří jsou kolem. Ten, ten první důsledek toho budoucího vzkříšení tady a teď je, že musíme jít a zvěstovat Krista. A to je to, co si myslím, by byla dobrá aplikace toho, co máme před sebou. Máme něco lepšího než křes za mrtvé, a to je zvěstování evangelia Ježíše Krista. A tak, přátelé, jak to, že když věříme, že ve vzkříšení z mrtvých, tak kolem sebe stále máme lidi, kteří od nás neslyšeli evangelium. Pamatujete si na ty jedinečné verše, které apoštol Pavel zaznamenal v Římanům 10. kapitole, 13. až 15. verši? ty verše, které nám dává sám hospodin z nebe skrze Ducha Svatého, skrze Apoštola Pavla a my je i po dvou tisících letech můžeme číst v té nezměněné podobě v Římanům v desáté kapitole. Čtěte spolu se mnou, jestli máte Bible, najděte si ty verše a potrněte si je, udělejte si k ním hvězdičku, napište si je do poznámek. Římanům 10. kapitola 13 až 15. verš. A tady je ta naděje. A dobrý pozor a buďte pozbuzení. Tady je ta naděje. Ne křest z mrtvých, pardon, ne, ne křest za mrtvé, ale neboť každý, kdo by vzýval pánovo jméno, bude zachráněn. Kdo bude zachráněn, odpověste mi, děti? Kdo bude zachráněn? Neboť každý, kdo by vzýval pánovo jméno, bude zachráněn. Kdo bude zachráněn? Každý, kdo vzývá pánovo jméno. Co znamená vzývat pánovo jméno? Znamená to, že ho velebíme, znamená to, že ho oslavujeme, znamená to, že ho rozpoznáváme jako pána a spasitele, jako boha, stvořitele a vykupitele z našich hříchů, tak vzýváme jeho jméno. Ne, ne, ty, za které se někdo nechal pokřtít po jejich smrti, ne ty, za které byla udělána zádum vším vše, ale každý, kdo ve svém životě vložil důvěru v pána Ježíše Krista jako pána a spasitele a vzývá jeho jméno, bude zachráněn. Ale tady je ta klíčová otázka, dávejte pozor, a děti, vy také dávejte pozor, protože tohleto se týká, nebo bude týkat i každého jednoho z vás. Jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili? Odpovězte mi. Jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili? A ta odpověď je nemohou. A Pavel pokračuje další otázkou. Jak mohou uvěřit toho, o kom neslyšeli? Jak mohou, jak mohou vložit svoji důvěru v Ježíše Krista? o kterém jim nikdo nevydal svědectví, o kterém jim nikdo neřekl, kterého jim nikdo nezvěstoval, kterého jim nikdo nekázal, o kterém jim nikdo nenapsal v SMS, o kterém jim nikdo nenapsal v e-mailu, o kterém s nimi nikdo nesdílel ty ty biblické pravdy. A ta odpověď je nemohou. Každý, kdo by vzýval pánovo jméno, bude zachráněn, ale jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili, jak mohou uvěřit toho, o kom neslyšeli, a jak mohou slyšet bez toho, kdo by hlásal. A jak, jak mohou hlásat, nebyly by postáni? Jak je napsáno, jak jsou krásné nohy těch, kteří zvěstují pokoj, těch, kteří zvěstují dobré noviny. A tak, bratři, otcové, muži, jaké jsou vaše nohy? Jaké jsou vaše nohy? Jsou vaše nohy nádherné, protože jdete a zvěstujete evangelium a jste dobrým příkladem svým ženám a svým dětem? Bratři, jaké jsou vaše nohy? Protože Boží slovo nám říká, že jsou nohy těch, kteří zvěstují Boží zvěst, jsou nádherné. Není nic lepšího. Mohou být špinavé, mohou být pořazené, mohou, mohou, mohou být plné puchýřů, tak jak jdou na dálnice a jak jdou do města, jak jdou do vesnice a jak jdou všude možně, aby zvěstovali. Zvěst páne Ježíše Krista, proč aby lidé slyšeli, proč, aby skrze slyšení té zvěsti, ohledně Ježíše Krista mohli v něho uvěřit. To je daleko lepší než se nechávat křtít za mrtvé, protože to nikomu nepomůže. A tak ten první přítomný důsledek našeho budoucího vzkříšení je zvěstujte evangelium. Malá ilustrace. Jeden člověk, který se jmenoval James Chalmers, který byl ze Skotska, na konci 19. století, a když skončil svou misijní službu na Nové Gineji, po 21 letech, 21 let na 19. století sloužil místním obyvatelům tak on vzpomíná a ohlíží se na tou svou misijní službu a říká, vzpomínám na 21 let, když jsem sloužil místním obyvatelům a musím říci, že kdybych měl znovu prožít veškerá stroskotání na člunech, která jsem prožil, tak jak jsem z té Nové Gineji jel na ty ostatní ostrovy, kdybych měl znovu prožít momenty, když jsem čelil jisté smrti, když jsem byl obklopen divochy s holemi, momenty, kdy mi kopí a šípy letaly nad hlavou, momenty, když jsem byl znovu a znovu byt, kdyby všechny tyto věci měl znovu prožít, stále budu vaším misionářem. Jaký je první přítomný důsledek našeho budoucího vzkříšení? Zvěstujte Krista ať to stojí, co to stojí, zvěstujte Krista, protože to je ta jediná naděje, kteří jsou kolem nás. A tak Apoštol Pavel nám dává možná tím zvláštním způsobem ten první důsledek a hle je tu druhý. A poštol Pavel pokračuje dál ve verších 30 až 32, dává nám druhý důsledek, ten přítomný důsledek toho našeho budoucího zkříšení. Písmo je nám dáno k tomu, aby změnilo naše životy, písmo je dáno k tomu, aby transformovalo naše životy, jak budeme žít na základě toho, když víme, že budeme vzkříšeni a poštol Pavel říká za druhé, zapři sám sebe. Zvěstuj Krista a za druhé, druhý přítomný důsledek, zapři sám sebe. Zapřete sami, sami, sami sebe a poštol Pavel říká ve 30. verši, a proč i my se v každou hodinu vydáváme do nebezpečí, Denně umírám, říká Pavel, jakože vy, bratři, jste moje chlouba, kterou mám v Kristu Ježíši našem pánu. On říká, přísahám, že denně umírám. Dosvědčuji vám, že denně umírám, jakože vy, bratři, jste moje chlouba, kterou mám v Kristu Ježíši našem pánu. A pokračuje ve 32. verši. Jestliže po řečeno jsem v Efezu bojoval s šelmami, co mi to prospěje? Jestliže mrtví nevstávají, jesme, píme, nebo zítra zemřeme. A tak drazí v Kristu. Přátelé, muži, bratři, jestliže mrtví nevstávají, potom by byl Pavel mezi těmi předními blázny tohohle světa. Potom pravděpodobně nenajdete většího blázna, šílence, pošetilce, než byla poštol Pavel. Naprosto promarnil svůj život, žil pro věci, které mu nepřinesly vůbec žádný užitek. Tam, kde mohl být slavný, se stal, se stal neslavným. Tam, kde mohl být boja, bohatý, se stal chudým, tam, kde mohl mít moudrý mezi farizej, mezi židy, se stal bláznem a začal následovat nějakou cestu nějakého Krista, který řekl, že že i jeho zkřísí z mrtvých. Všechno obětoval Kristu, který nebyl zkříšen. Pokud mrtví nevstávají z mrtvých. Pokud mrtví nestávají, potom se zbytečně každou hodinu vydával do bezpečí, do nebezpečí. Pokud mrtví nestávají z mrtvých, potom Pavel naprosto zbytečně denně umíral a denně byl blízko smrti. Pokud mrtví nestávají, potom Apoštol Pavel byl naprosto zbytečně v Efezu vyrán šelmám. My nevíme, co to znamená, jestli Apoštol Pavel mluví o tom, že byl a předhozen před šelmy, tak jak se častokrát dělo v Římě, v Koloseu, nebo jestli šelmy jsou pouze lidé, kteří na něj útočili a kteří ho nenáviděli. Pravděpodobně je obojí, ale ať už to bylo cokoliv, Pavel říká, denně umírám, denně jsem vystavován v nebezpečí a pokud mrtví nevstanou z mrtvých, tak je to všechno naprosto zbytečné. Jsem blázen, jsem pošetilec. A je úplně zbytečné, že jsem zapřel sám sebe. Ale na druhé straně, pokud mrtví budou vzkříšeni, potom tohle to je ten nejlepší způsob života, který můžeme žít tady a teď. To nejlepší, co můžete udělat, ten druhý přítomný důsledek vašeho budoucího vzkříšení je, zapřete sami sebe. Proč? Protože to nejlepší teprve přijde. Rozumíte tomu? Pokud vaše jediná naděje je pro tento život, pokud vaše jediná naděje je můj nejlepší život tady a teď, po smrti to končí, potom jeste, píte, hodujte, vyrávajte se do hříchu, užijte si život plnými roušky, protože po smrti vás nečeká žádný soud, po smrti vás nečeká žádný soudce, po smrti vás nečeká žádná spravedlnost a užijte si aspoň těch hloupých 50, 60, 70 let, které tady máte, protože po smrti na tom budete ještě daleko hůř, než to tři dny staré maso, které vám tady bratr prezentoval ale mrtví, vstávají z mrtví budou zkříšeni k věčnému životu. Hříšníci, i ti, kteří jsou ospravedlněni, i ti, kteří nejsou ospravedlněni, budou zkříšeni k věčnému životu. Jedni v životu v zahubení, jedni k životu věčnému s Bohem, ale všichni budou zkříšeni. tak přátelé, jaké přítomné důsledky, jaké přítomné důsledky mělo budoucí zkříšení na Pavlu v život? On nám je vyjmenoval denně jsem pronásledován, deně umírám. Šelmy jsem předházován, šelmám. Jaké přítomné důsledky má vaše budoucí vzkříšení? Kde zapíráte sami sebe? Kde, kde žijete pro slávu boží, protože víte, že ten nejlepší život vás teprve čeká? Víte, že můžete ztratit všechno na téhle zemi, protože to není o téhle zemi. A poštol Pavel říká, žít je pro mne Kristus a smrt je zisk. Pamatujete si na to? V jaké knize je to napsáno? Žít je pro mne Kristus a smrt je zisk. Je to v listu, Efeským, pardon, v listu Filipským v první kapitole, že? Filipským 1.21, že žít pro mne znamená Kristus a zemřít zisk. A ve 24. verši a poštol Pavel říká, ale zůstat v těle je nutnější pro vás. Zůsta, zůstanu a vytrvám se všemi vámi k vašemu pokroku a radosti ve víře. Jenom veďte život hodný Kristova evangelia. A tak a poštol Pavel říká, tím druhým přítomným důsledkem mého budoucího skříšení je, že zapírám sám sebe. Jde mi o, o to, aby ostatní mohli růst, jde mi o to, abych ostatním posloužil, jde mi o to, abych ostatním zvestoval evangelium. A to je to, co zde vidíme. Zůstat v těle je nutnější pro vás. Zůstanu a vytrvám se všemi vámi k vašemu pokroku. Když zůstávám tady na té zemi, zapírám sám sebe proto, abych sloužil vám, abych obohatil vás, abych budoval vás, abych svými duchovními dary posloužil vám. Zapři sám sebe. Protože to nejlepší, teď teprve čeká. Vynalož svůj život do služby ostatním. Vynalož svůj život do toho, aby si zvěstoval evangelium. A poštol Pavel říká ve stejném listu ve 3. kapitole v 8. verši, že všechno pokládá za hnůj pro tu radost a ten poklad, který nalezl v Kristu. Podívejte se spolu se mnou v 8. verši 3. kapitoly. A opravdu také pokládám všechno za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Krista Ježíše, svého pána. Pro něho jsem se všeho zřekl a pokládám to za odpad. A to slovo odpad znamená hnuj, to slovo odpad znamená doslovně výkali. Abych získal Krista, a tak vidíte, a poštol Pavel získal Krista, a poštol Pavel věděl, že bude vzkříšen a proto všechno ostatní, co měl tady na tom světě, mu bylo jako hnůj. Jeho přátelé, ztráta. Jeho rodina, ztráta. Jeho bohatství, ztráta. Jeho zaměstnání, ztráta. Jeho sociální postavení, ztráta. Jeho vzdělání, ztráta. To, co si o něm lidé myslí, ztráta. Všechno je to ztráta, všechno je to hnůj, všechno je to podřádné, všechno je to odpad. Proč? protože jsem poznal něco daleko lepšího, protože jsem našel toho, koho jsem nehledal, protože ten, kterého já jsem pronásledoval, Ježíš Kristus nezachránil a znovu zrodil na cestě do Damašku. Já vím, že budu zkříšen spolu s ním a proto všechno, co je na téhle zemi, pokládám za ztrátu, zapírám sám sebe, mé práva, mé privilegia, to, co chci já, jde na druhou stranu, protože vím, že ten nejlepší život mě teprve čeká, ne, že ten nejlepší život mám tady a teď. A proto jsem ochoten obětovat všechno, co je kolem sebe. A poštol Pavel zapřel sám sebe. V druhém listu korinským, v páté kapitole, v první verši, druhá korinským 5.1., a poštol Pavel říká, víme totiž, že budali stan našeho pozemského přebývání zbořen. Máme přebytek, máme příbytek od Boha, ne lidskou rukou postavený, ale věčný dům v nebesích. V devátém verši, proto se je horlivě snažíme, abychom se mu líbili, ať zůstáváme doma nebo odcházíme. A tak bratři, otcové, muži, když víte, že ten váš stan toho pozemského přebývání bude zbořen, když víte, že to vaše tělo bude, bude zničeno, bude proměněno, když víte, že všechny ty věci, které vykonáte na tomhle světě, budou zničeny, budou spáleny, jsou, jsou na nic. Je jedno, jestli postavíte pyramidy, je jedno, jestli postavíte Eiffelovky, je jedno, jestli budete na internetu nejznámějšími, je jedno, když budete na Google a Google vás najde jako první osobu a napišete Michal a Michal tady zkuří mi bude první, který, který, který tam bude najít, nebo Lukáš a, a Google vám tam dá prostě prvních 100 milionů výsledků hledání zrovna tady na, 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 na bratra Lukáše. To jsou věci, které jsou úplně jedno. Všechno bude zničeno, všechno bude. A proměněna ohněm. Pán Bůh stvoří nové nebe a novou zemi, dá nám nová těla, vzkřísí nás a naše těla budou proměněna. A proto Apoštel Pavel říká, když vím, jak všechny tyhle ty věci na zemi skončí, nežiju pro ty věci pozemské, ale žiju pro ty věci, které jsou nebeské. To je ten druhý přítomný důsledek toho našeho budoucího vzkříšení. Víme, že budeme vzkříšeni a proto jdeme a zvěstujeme Evangelium, aby co nejvíce lidí kolem nás bylo vzkříšeno spolu s námi k boží oslavě, k tomu, aby velebili hospodina celou věčnost. Ten druhý přítomný důsledek toho, toho budoucího vzkříšení je, že zapíráme sami sebe. Víme, že to tady skončí, víme, jak to dopadne, víme, že to není o naší slávě na tomhle světě, že to není o budování našeho království a proto zapíráme sami sebe, abychom sloužili ostatním. Vy víte, že mrtví vstávají. A že váš nejlepší život vás teprve čeká. Byl jeden člověk, který vyrůstal v Indii, jmenoval se Donba. Zajímavé jméno. Já doufám, že nikdo z vás nepojmenuje své budoucí dítě Don Dondaba. <laughs> Ale tenhle Donaba byl hinduistickým knězem v Indii. Také skoro v okolností na začátku 19. století. A poté, co uvěřil, a poté, co byl pokřtěn na vyznání své víry, Přišel o své domy, přišel o své pole, přišel o své studny, přišel o svou manželku a přišel o své děti. Jinak řečeno, všichni ho zavrhli. On byl vysoce postaveným hinduistickým knězem, uvěřil v Krista, zavrhnul hinduismus a přišel o všechen svůj majetek a přišel o všechnu svoji rodinu. Ne kvůli tomu, že jeho rodina zemřela, ale kvůli tomu, že jeho rodina, jeho vlastní žena, jeho vlastní děti se ho zřekly. A když se ho někdo zeptal, jak se vypořádá vás s tímto zármutkem? Myslíte si, že byl zarmoucen? Byli byste vy zarmouceni, kdybyste přišli o své domy, o své pole, o své studny? Kdyby vaše žena, která vás milovala, vám řekla, koli tomu, že teď vyznáváš jiné náboženství, už s tebou nechci mít nic dočinění? A děti, které jste vychovávali, které jste milovali, o které jste se starali, by přišli za vámi a řekli, ty jsi ten prašivý křesťan, Táhni oca, s tebou nechceme mít nic do dočinění. Byla by to pro vás ztráta? Já věřím, že ano. Plakali byste? Já věřím, že ano. A tak někdo se ho zeptal, jak se vypořádává s tímto zármutkem a s touto ztrátou. Víte, co odpověděl? Jeho odpověď byla následující. Ano, lidé se mě často ptají na to, jak se vypořádávám vám s tímto zármutkem. Ale nikdy se mě lidé neptají na to, jaké jsou moje radosti. Pán Ježíš, můj pastýř mě hledal a našel. Mě u bohou ovci, která se zaběhla do džungle, našel mne, přivedl mě do svého ovčince a nikdy mne neopustí. To je moje radost, která převyšuje mé zármutky. Tak vidíte, ten jeho nejlepší život ho teprve čeká. Ne jeho domy, ne jeho pole, ne jeho study, jeho žena, ne jeho děti, ale ten jeho nejlepší život ho nejprve čeká a proto pro získání Krista, kterého získal, je ochoten všechno ostatní počítat za ztrátu. Je ochoten zapřít sám sebe, protože jednoho dne bude mít něco lepšího než pozemské domy. Jednoho dne bude mít něco lepšího než pozemskou manželku. Jednoho dne bude mít něco lepšího než fyzické, biologické vlastní děti, které by ho milovali. A tím jej jmenovitě Ježíš Kristus, jeho Spasitel, jeho zachránce, syn Boží a On se stal účastníkem toho nebeského dědictví, které má v Kristu. Ano, lidé se mě často ptají na ten zármutek, který prožívám, ale nikdo se mě nikdy neptá na tu radost, která převyšuje všechny ostatní zármutky. A tak, přátelé, to je ten druhý důsledek. To je ten druhý přítomný důsledek toho budoucího zkříšení. První? Co bylo tím prvním? Zvěstujte Krista. Co bylo tím druhým? Zapřete sami sebe. A poštol Pavel nekončí. A poštol Pavel pokračuje a předkládá nám ten třetí, finální důsledek. Ten budoucí důsledek toho budoucího vzkříšení. A tím je za třetí žijte svaté životy. Zvěstujte Krista. Zapřete sami sebe a žijte svaté životy. Ve 33. verši apoštol Pavel říká, neklamte se, korinčtí, a já vám dnešního rána stejným způsobem říkám, neklamte se, kuřimští, Špatné řeči ničí dobré mravy. Co to znamená? Co to znamená? Co se vám vybaví, když apoštol Pavel říká, špatné řeči ničí dobré mravy? To, co apoštol Pavel říká, je korinští, kuřimští, křesťané, znovu zrození lidé, nežijte ve lži, nebuďte poblouzení. A to, co on říká, je špatné řeči, špatné vyučování, špatná teologie. To, když se cítíte špatnými věcmi, který se cítíte špatnými názory, který se cítíte falešným, špatným učením, tak to jediné, to, co to způsobí, je, že budete mít pokřivené smýšlení o budoucích věcech. Ze světa přijímáte, není, není vzkříšení, nebude žádné fyzické vzkříšení a podívejte se na vaše životy. Opijete se, smilníte, děláte všechny tyhle ty věci. Proč? Protože jste přijali špatné myšlení. Které ovlivňuje vaše dobré mravy. Když začnete věřit tomu, že nebude soud, že není soudce, tak jak budete žít? Když přijímáte špatnou teologii, když přijímáte špatné učení, jak, jak, jak budete žít? Špatné učení ovlivňuje vaše dobré mravy. To, s jakými lidmi se scházíte, to, jakým lidem nasloucháte, to, jaké učitele následujete, to, jaké učitele posloucháte, ovlivní váš život. Myslím si, že to bylo v Římě. A někde v tom antickém římě, když se lidé sešli na, na párty, dneska, když se lidé sejdou na párty, že tak jdou na nějakou diskotéku, je tam alkohol, je tam hudba, jsou tam nejrůznější tyhle ty věci. A v minulosti neměli všechny tyhle ty vymoženosti, ale, ale, to, co měli, je to stejné, co máme dnes. A měli alkohol a tak se opíjeli do němoty, měli spoustu jídla a tak se, tak se obžírali a přežírali a potom šli někam a, tam, tam se zbavili toho jídla, aby se mohli vrátit zpět a, a znovu se se najíst. Samozřejmě s tím byly spojeny nejrůznější nemorálnosti, že mezi, mezi dospělými lidmi věci, o kterých je i hanba jen mluvit. A víte co se častokrát dělo na tělech jejich společných jak to nazvat, slavnostech, asi je slabé slovo, ale ale na těchto na těchto pošetilých setkáních a mnohokrát se stalo to, že ten pán, který uspořádal tu hostinu, který uspořádal tu pitku, tak nechal přinést rakev. Nechal přinést rakev s, nějakou, s nějakým člověkem, který byl mrtvý v té rakvi, ale nebylo to skutečné lidské tělo, bylo bylo vyrobeno ze dřeva nebo bylo, bylo tam zabaleno do nějakých látek. By, byl to jenom obraz, byla to jenom figura. A ten jeho služebník přinesl tu rakev mezi ty lidi, kteří tam pili, kteří se opíjeli, kteří se obžírali, kteří tam dělali všechny nemorální věci. A on procházel s tou rakví, s tou figurou toho mrtvého člověka a říkal těm hostům, tohle je, jak skončíte, tohle je, jak dopadnete po vaší smrti. A proto jeste ještě víc, píte jeste víc, věnujte se ještě těm orgím, které tady máte ještě víc, protože když dnes večer zemřete, tohle je, jakým způsobem budete vypadat. Tak a poštol Pavel říká, špatné řeči, špatná filozofie, špatné učení, špatná teologie, ničí dobré maravy. To, čemu věříme, ovlivňuje to, jakým způsobem žijeme. Věříme ve vzkříšení, naše životy budou žity k boží oslavě, protože víme, že smrtí to nekončí. Nevěříme ve vzkříšení z mrtvých, potom naše životy budou žity pro nás samotné, protože není žádný soud, není žádná věčnost a ta jediná radost, kterou já mohu pocítit, je tady a teď. A tak korinští byli pod tímto velmi špatným vlivem. Přátelé, jaký je váš nejoblíbenější atlet? Jaký je váš nejoblíbenější sportovec? Děti, jakého máte nejoblíbenějšího sportovce? Kdo je vaším hrdinou? Možná hokejista? Kdo? Hokejista, basketbalista? Možná nějaký sprinter? Kdo je, kdo je vaším nejoblíbenějším sportovcem? máš? Aha, Temu Salene, to je hokejista. A tamhle, druhá řada, máš nějakého oblíbeného sportovce? Nemáš? Koho má David? Zátopek. Emil Zátopek. Výborný. Výborný. Emil Zátopek. jedinečný běžec. Dokážete si představit například Emila Zátopka? Nebo nějakého jiného úžasného atleta? Nebo nějakého jiného úžasného atleta, který žije svůj život způsobem nikdy, nikdy na olympiádě nebudu, žádná olympiáda neexistuje, těch pět kruhů, které to, to je všechno jenom fikce. Jak si myslíte, že bude vypadat jak by vypadal zátopku v život, kdyby, kdyby žil tím letím způsobem. Myslíte si, že by každý den trénoval? Myslíte si, že by každý den a chodil a běhal a, a vstával dřív než všichni ostatní a uléhal později než všichni ostatní a, a nejedl tolik čokolády a nejedl tolik zmrzliny a nejedl tolik tady toho a nejedl tolik tamhle toho, ale že zapíral sám v sebe? Myslíte si, že by žil tím letím způsobem? Emil Zátopek? Kdyby, kdyby, nevěřil v nějakou olympiádu a v nějaké mistrovství světa? Odpověste mi. Samozřejmě, že ne, že? Je to, ta, je to ta myšlenka té budoucí olympiády, je to ta myšlenka toho budoucího mistrovství světa, je to ta myšlenka toho budoucího úspěchu, že snad možná se postavím na ten stupeň vítězů a že snad možná mi bude dána zlatá medaile a že snad možná lidé kolem mě budou provolávat mé jméno a budou mi tleskat a budou mě uctívat a vyvyšovat za to, že jsem doběhl ten závod. A je to ta myšlenka toho budoucího úspěchu, která žene, ať už je to zátopek, ať už je to nějaký hokejista, ať už je to nejrůznější atlet, která je žene k tomu, že den za dnem Zapírají sami sebe, zříkají se těch světských potěšení, protože je pro ně něco důležitějšího, a to něco důležitějšího přijde za rok, přijde za dva, přijde za čtyři. Tak úplně stejným způsobem, přátelé. To je to, jakým máme žít, to je ten způsob, kterým máme žít naše životy i my. My máme žít svaté životy, my máme žít oddělené životy. My se, my se vzdáváme nejrůznějších světských potěšení, které tento svět nabízí, proto, aby jsme žili k Boží slávě. Proč? Proto, aby jsme dorůstali do podoby Pána Ježíše Krista, proto, abychom byli takový, jaký je On, proto, abychom oslavili našeho Boha, který je v nebesích. A tak máme zde tři důsledky toho budoucího vzkříšení pro náš dnešní život. Zvěstovat Krista, zapřít sám sebe a žít svaté životy. Neklamte se špatné řeči, ničí dobré mravy. A poštol Pavel pokračuje a říká, Korinští, probuďte se, vstávejte, co se s vámi stalo? Vystřízlivějte v tom duchovním slova smyslu. Přestaňte se opíjet těmi duchovními nesly, nesmysly, těmi duchovními lž, lžmy, které zatemňují vaše myšlení. Vystřízlivějte, jak se sluší a nehřešte. Přestaňte hřešit. Budoucí vzkříšení je jisté a proto žijte svaté životy. Vždyť někteří z vás nemají ani ponětí o Bohu. Říkám to k vašemu zahanbení. A tak přátelé, to je skutečnost, která byla pravdou tehdy a to je možná skutečnost, která je pravdou i dnes mezi mnoha věřícími a znovu lidmi. Nemají ani ponětí o Bohu. Jsou věřící, jsou zachráněni, jsou znovu Ale když přijde na to, jak mají žít jejich životy na téhle zemi, ve světle budoucích věcí, jak mají žít jejich život v neděli, v pondělí, v úterý, ve středu, jak mají vést své rodiny, jak mají vychovávat své děti, jak mají pracovat ve svém zaměstnání, jak mají žít jako studenti v těch školách, kde jsou, mají naprosto nulové porozumění o Bohu a nevědí proč, protože nestudují Boží slovo. Proč? Protože se nikdy nezamyslí nad tím, jak Boží slovo musí ovlivnit můj život dnes a poštol Pavel říká, to není něco, bratři, čím byste se měli chlubit. Ignorance není nikdy něčím, s čím se člověk může chlubit. Boží slovo velice jasně mluví, boží slovo nám dává velice jasné důsledky toho našeho přítomného života na základě toho budoucího skříšení, skříšení. a poštol Pavel říká, vystřízlivejte a již nehřešte. Odložte svůj hřích, čiňte pokání, vydejte se na cestu pokoje, oslavte Krista, zvěstujte Evangelium, zapřete sami sebe a žijte tak, jakože skutečně věříte tomu skříšení. Nejenom, že je to nějaká idea, nejenom, že je to nějaký nápad. Korinští říkali, že není, ale žili, jako kdyby bylo. A my víme, že je. A tak ať ty naše životy tomu odpovídají. Ať přinášíme chválu a slávu Bohu, který je v nebesích. Tak, hospodine Pane Bože, vše náš, my ti děkujeme za tvé slovo, děkujeme ti za Pána Ježíše Krista, který nás vykoupil z našich hříchů, Děkujeme, že naše hříchy minulé přítomné a budoucí, byly přibity na kříž, tvůj spravedlivý hněv, byl vylit na páne Ježíše Krista, který nesl všechny naše hříchy. Děkujeme za to, že my, hříšníci, jsme tvými dětmi, že jsme adoptováni do tvé rodiny, že každý, který vyznal páne Ježíše Krista, který činil pokání ze svých hříchů, takže, takže může být členem tvé rodiny. Děkujeme ti, Hospodine, za to jedinečné, co jsi vykonal v našich životech. A děkujeme za to velice jasné vedení, za, za, ty velice jasné příkazy, za ten velice jasný příklad toho, jak máme žít naše životy tady a teď, když víme, co s námi bude v budoucnu. Bože, pomož nám, každému jednomu z nás, v první řadě mne, abychom byli evangelisty, abychom zvěstovali Krista, dokovat je ještě čas. Pomož každému jednomu bratrovi, který zde sedí, aby zapřel sám sebe ve své rodině, ve výchově dětí, církvi, v životě, ve všech věcech, které jsou kolem nás. Abychom usilovali o ty věci, které jsou jediné důležité. A to jsou věci tvého království. Hledejte nejprve moje království a všechno ostatní. Vám bude přidáno, ať jsme těmito lidmi. A Bože, prosíme tě za to, abychom žili svaté životy. Posvěcuj nás, očišťuj nás, usvědčuj nás z našich hříchů. Hrávej nám více a více radosti v tom, že Pán Ježíš Kristus je naším úžasným vykupitelem, kterého nechceme zahambit, kterého nechceme rozesmutnit. A žijeme společně ke tvé slávě. Amen.